Brácha na tom byl dost špatně. Co si myslíš ty, kam až může vést rozvod? No určitě je to nějaký psychický trauma pro toho člověka. Myslíš, že může vést třeba k tomu, že člověk se chová jinak, než by se choval v normální situaci? No já myslím, že za určitých okolností určitě. Myslíš si, že se může spáchat i sebevražda třeba z titulu rozvodu? No já si myslím, že když jsou na sobě nějak hodně závislí, tak jako určitě. A co si myslíte, že je nejdůležitější ve vztahu dvou lidí, manželů? Myslíte si, že to je třeba komunikace? No tak jako pokud ty lidi už spolu nemůžou být a mají problémy spolu komunikovat, tak spolu nevydržej. Jako pokud už si nemají co říct, tak prostě jdou a hledají něco jiného. A je lepší se rozvést nebo zůstat spolu jenom proto, že jsou třeba v roli děti? No, tak to potom může být ještě horší. Co si myslíš ty? Podle mě jak to cítěj. Záleží jenom na nich. No asi a na dětech určitě taky. Dobře. Lucie, my se dostaneme dál ve vašem příběhu. My jsme slibovali, že divákům nabídneme vlastně video,